Po čase uspořádal klub setkání s fanoušky. Ty jako výkonný ředitel jak ho hodnotíš? Já velice pozitivně. Myslím, že bylo potřeba fanouškům objasnit nějaké věci. Tady byly informace, které lítaly mezi fanouškama, hráčem a vedením a takovéhle věci. Tak si myslím, že bylo na čase, protože se nám ta sezóna úplně nepodařila, tak jim o jejich dotazy odpovědět. Úplně optimální není vstup ani do nové sezóny, kde hledat příčiny nebo důvody. Nepovedlo se nám to, doufali jsme v lepší začátek, nicméně, jaký jsou příčiny a důvody, to je trošku štěstí se u nás odvrátilo. My víme, že s tím letním týmem musíme hodně pracovat a samozřejmě to je na, na Láďovi a, a, budeme se snažit ten tým doplnit tak, aby jsme se od toho naodrazili a vstoupili si veš a ohráli klidných střed. Dá se nějakým způsobem říct, jestli tato sezona je spíš stabilizační, protože to trošku bylo naznačováno. Určitě, já doufám, že se nám to hlavně po ekonomické stránce povede ustálit tak, aby na konci byla nula, aby jsme věděli, že ne za sebou nebo před sebou nemáme nějaké dluhy. A povedlo se nám to a začali jsme ten tým budovat jak ekonomicky, tak hráčsky od další sezóny a kdyby jsme už rádi sahali po nějakém větším úspěchu. Zmínil si ekonomickou stabilizaci, jak se teď na začátku sezony ti to jeví, jak moc je to reálné? Já doufám, že to je reálné, protože říkám, podařilo se nám dostat čtyři jako důstojné nebo veliké partnery. Jedním z partnerů jsou samozřejmě majitelé, druhé jsou se do Český doly, třetím neméně významným je město a samozřejmě další jsou fanoušci, kvůli kterým jsme dneska to shledání dělali, který samozřejmě jsou veliký přínos do pokladny a po ekonomické stránce klubu sportovní stránka věci jde sice za sportovním manažerem a trenérem, ale zároveň jde asi trošku i v ruku v ruce s tou ekonomickou, to znamená, jak moc intenzivně se momentálně pracuje na nějakém oživení nebo obměně kádru. Intenzivně, velice intenzivně scháníme spousta agentů, osm, nás oslovilo, my oslovujeme snažíme se udělat nějakou výměnu s jinými kluby, takže doufám, že co nejdřív přijdou nějaké posily, tak aby jsme ten tým oživili a nastartovali zpátky dá se říct, že nějaká pozice je prioritou nebo ne? Je, je prioritou, myslím, že jsme se shodli s, s Ládiou na tom, že potřebujeme střelce, že potřebujeme někoho, kdo bude umět dát ten gol, že si musím, musíme si říct, že do těch šancí se dostáváme, ale to vyloženého střelce bohužel zatím v tom týmu nemáme.